I u nás v těchto dnech gravitace sněhem nešetřila. A třeba před tímto natáčením tady připadlo 15 cm prašanu. Aktuálně skvělé zimní podmínky opět pomohly otevřít další kompletní sjezdovky či jejich úseky. Na první turnusy jarních prázdnin jsme tak nachystáni v o mnoho lepší kondici a s notně vylepšenou nabídkou tratí pro lyžování a snowboarding, než tomu bylo v předchozích etapách letošní zimy. Na sjezdovkách leží minimálně 45 cm upravená vrstva sněhu a leckde jeho už i přes metr. Lyžuje se na celé jedničce turistické a trojce slalomové. Do jejich horních partiích, letos vůbec premiérově otevřených, jsme vás vzali v úvodu nakouknout. Na dvojice u Zalomeného, po níž zase nyní sjíždíme dolů k lanovce, nám chybí už jen horní nejstrmější část, ale ta se dá obět. Na spodní šanci nabídneme o víkendu i měřený slalom. Na závěr jeden náš tip. Šetřete svůj čas i peníze. Nestojte zbytečně ve frontě u kas a kupte si o 5% levnější skipas v našem e-shopu.